Dobrý den, na tomto videu se namalujeme a popíšeme schéma vejcovodu. Sliznice vejcovodu vytváří vysoké řasy, které nejvíce zasahují dolumen, to znamená nejvíce jsou vysoké v ampule, směrem k děloze se tyto řasy snižují. Takže tady namaluji řasy, které se několikanásobně větví, společně spolu anastomózují, takže tam vytváří takovou spleť, bludiště, které opravdu vyplňuje celý ten průsvit toho vejcovodu. Tak a tady zase byla další řasa. A tak to se ještě větví několikanásobně. Když bychom se podívali na řez tu řasou, tak bychom viděli, že na povrchu jí kryje jedna vrstva cylindrických buněk. Takže protáhlé buňky, které některé mají na svém apikálním povrchu řasinky, které většinou kmitají směrem k děloze a pomáhají posouvat vajíčko. Ta menšina potom kmitá směrem k vaječníku a pomáhá spíše tím spermím. Jiné ale cylindrické buňky nemají řasinky, ale mikroklky. A jsou to takzvané sekreční buňky. Zase ten sekret pomáhá tomu pohybu jak spermí, tak toho vajíčka. Takže ještě domalujeme protáhlá jádra. Ty buňky, které mají ty řasinky, nacházíme spíše na vrcholcích těch řas a ty sekreční buňky tady spíše k těm dalším spodním vrstvám. Pod tímto epitelem nacházíme řídké kolagenní vazivo, které tady tvoří jak ten podklad těch řas, tak potom i vrstvičku Další vrstvou je svalová vrstva, tvořená hladkou svalovinou. První vrstva těch buněk je uspořádána cirkulárně. Ty buňky jsou, nebo ta vrstva je taková silnější. Takže na řezu vidíme protáhlá těla hladkých svalových buněk, samozřejmě i jejich protáhlá jádra. Takže to je ta vnitřní vrstva cirkulární a vnější vrstva je potom longitudinální. Stahy té svaloviny zase vytváří takové peristaltické vlny, které pomáhají posunu vajíčka směrem do dělohy. Tak, domalujeme jim jádra. Takže v cirkulární vrstvě je vidíme na podélném řezu, takže protáhlá jádra. Longitudinální vidíme občasná jádra na příčném řezu. Tak. Poslední vrstvou je seróza, která kryje poměrně širší vrstvu řídkého kolagenního vaziva s cévami a s nervy. Takže tady můžeme ještě potom naznačit nějakou cévu s erytrocyty. A seróza, to znamená, že máme na povrchu jednu vrstvičku plochých buněk. Takže se protáhlá jádra. Takže schéma si popíšeme. Zde tady máme vidět slizniční řasy. Na jejich povrchu nacházíme jednovrstevní cylindrický epitel. To buď s řasinkami,
a nebo sekreční buňky s mikrokloky. Pod epitelem vrstvička vaziva, lamina propria mukóze, pardon, propria mukóze. Pak máme vnitřní cirkulární svalovinu, a vnější longitudinální vždycky je hladká. Tak a tady máme serózu a vazivo, takzvané subserózní. Tak to by bylo ke schématu vše. Děkuji za pozornost.